Vždycky jsem strašně moc chtěl vidět tuhle tu úžasnou tabulku. 4000 pohárků. Zdravím všechny, moje jméno je Ogi. 4000 pohárků, jen tak dál, Ogi. Dave, já vím, že vy jste to nevěděli, vám se to nenahrálo, ale zrovna teďka mi napsal Dave, neznáte, a pogratuloval mi ke 4000 pohárkům. Takže ano, lidi si to všímají. A já vás teda vítám u dalšího videa, já jsem Ogi a nevím, proč se představuju, furt, po každý. A dneska tady máme další video z Royálka a dneska si ukážeme deck, postup a vlastně všechno ohledně 4000 pohárů. Jak vidíte, jakmile jsem se dostal na 4000 pohárků, tak jsou tady vlastně legendary pohárky. Takže season ranking, jsem ve světě, jsem 335.386. To si myslím, že je úžasná příčka, to si zaslouží potlesk. Být mezi prvníma 335 tisícema hráčů, to je čest prostě. Můj vlastně trofy rekord a vlastně jediná vlastně pohárkovej stav, kdy jsem se dostal přes 4 tisíce, bylo teda 4007. A mám teda 7 legendary pohárků, což je úplně úžasný. A wow, jsem z toho úplně hotový s tím, že chtěl jsem tady co to bylo? What the fuck? S tím, že mám tady nějaký čestky, který teda otevřeme. Oh shit, já nevím, jestli je to dobrý, když to slyšíte vy z repráku, protože to bude zvuk úplně na prd, takže dovolte, abych to vypnul a vy tam uslyšíte nějakou hudbu. Až jde o to, že to zase prd. Silver chest, normálně legenda, pojď! Tak tady, pojď legenda! To bylo blízko, jsem tak cítil. 72 a tak dáme to do toho, to je nic, jdeme otevřít tu giant chestu. 2000 goldů, 1 mirror, 31 vizardů a teď přijde 500 komonek, to je zničený. 200 šípů, šípy, děláte si ze mě... Kruci srandu, děláte si ze mě kruci srandu. Ach jo, s tím, že tady ten deck, to jsem si jenom hrál, tady ten deck je ale taky hrozně hustý, pokud chcete zkusit, tak zkuste. Ale do 4000 pohárků jsem se dostal s tímhle s tím, já to furt přepínám jak idiot, s tímhle s tím Electro Wizard deckem. A Electro Wizard mi opravdu vyhrál všechno, Electro Wizard je tak strašně úžasná věc. S tím, že bych chtěl hrozně moc poděkovat tady Aduovi, jeho herní nick je Adu. Já nevím, jestli bych to tady úplně měl říkat, ale vždycky jsme spolu pařili do 3, do 4, někdy i do 5 do rána. A hypovali jsme ty 4000 pohárků s tím, že se to povedlo až včera, na tom přesně říkat nebudu, protože vím, že by to, že byste mě zase obviňovali, že tohle video vydávám hrozně pozdě. Ale chtěl bych ho teda tímhle s tím pozdravit, protože pařby s ním vždycky ve 4 ráno. On vždycky musel snášet ty moje rage quity, když já jsem třeba spadl o 100 pohárků nebo o 200. Dokonce jsme zažili, že jsem spadl i o 300 pohárků během jedné noci. A díky prostě, díky za tvoji podporu. S tím, že u nás v klanu jsem momentálně na prvním místě, s tím, že pode mnou je Getrek, který mu to taky spadlo na 4000 díky sezóně. A je to úplně super, protože když se podíváme do globalu, tak... Wait, what? Jak to, že tady ten týpek už má 4800... Já jsem si říkal, tady se mu ukazuje 4840. Ale když si ho rozkliknete, tak má 3936, takže tady ten se ještě propad. Takže já mám momentálně víc pohárků než první hráč světa, to si ze mě děláte prču, já jsem tak strašně úžasný člověk. Wow. Když se podíváme, jestli jsem v top Royalos v našem lokalu, tak opravdu nejsem. Nebo jo, všem se to resetlo, takže nejsem, bohužel. Jak vidíte, tak skoro nikdo se tady nesnaží. Lukas Hart, 4258 pohárků, dělá si ze mě srandu. Tady ten typek to nějak prožívá, tu hru. Dobře, donateme Barbary XPmu, my si tady požádáme o Elite Barbary, protože s nima teďka hraju hodně. A tohle je teda Electro Wizard Barbarian...
Electrovizard Elite Barbarian deck. Je to úplně úžasný deck, my si teda pustíme finální bitvu, kdy jsem se dostal na 4000 poharku. Tady můžete vidět, že jsme, tady to je z té pařby, co jsem ještě včera měl tady s Aduem, ale tohle by měla být, ano, tohle je finální bitva, kdy jsem se dostal na 4000 poharku. Takže hrál jsem tady proti Lelouchovi z Cannabis Rounds s tím, že tadyhle ten člověk hrál Golem deck. Ups, tady naštěstí ten Ice Golem byl vylepšený, takže ta Skeleton Arma byla tady menší distrakt, který bohužel nepomohl. Tak jsem tam dal Zep, který byl velmi chybný. Velmi chybný, naštěstí potom nenarušilo to úplně nějak tak hru, ale ten Zep tam opravdu byl dobrý. S tím, že on teda poslal Golem, teď jsem teda zjistil, že má Golem deck. Mírně mě to rozrušilo, ale Electrovizard je úžasná defense. Úžasná trupa proti Golemovi, potom tady je kanon. A potom jsou tady Elite Barbaři, který když se tohle to všechno pustí do Golema, tak je mrtvej úplně hned. S tím, že Elite Wizard, já tady vymýšlím nový... Dokázalo v pohodě zničit Towerku. Ještě tam dal vlastně Skeleton Army, kterou jsem mu zepnul, takže nebyl problém. Já jsem si tady teda nachystal jsem si zase už takovej ten svůj push, šetřil jsem Elíky, ale věděl jsem, že má toho Golema, takže tady jsem nesměl přehánět. Takže jsem si postavil kanon a zase jsem vyčkával, kdy ho můžu rozmetat tohohle týpka, protože není to opravdu dobrý. Takže kanon, teďka jsem tady normálně meškal elixir, tak jsem poslal Electrovizard do zádu, nesmím si takhle. Na Vičku jsem si zase počkal. Teda povedlo, díky bohu, díky všem, díky úžasnému deku, který mám, ani nevím, kde jsem ho získal, ale je opravdu úžasný. Pustíme si teda ještě jednu bitvu, ještě předposlední bitvu, protože pouštět tady jenom jednu bitvu, to by nebylo dobrý. A jak se teďka můžete podívat na stav pohárku, jak vidíte, tak poslední bitva, pochopitelně 3976 pohárů, zbýval ten jeden do těch 4007 nebo do kolika. Ale když se podíváme, tak já jsem tady byl podruhý, tady můžete vidět, že jsem na těch 3979 pohárů už jednou byl. Když půjdeme níž, tak tady vidíte 3918, já jsem dokonce spadl o 70 pohárů nebo o kolik, ale stejně jsem tu furt zkoušel dál, tady zase 3978 pohárku. Tady už ne, tady už jsem potom stoupal. Ale prostě na těch, zbývala mi asi ve třech momentech mi zbývala jedna bitva, abych se dostal na 4000 pohárku a vždycky jsem to pokazil. Naštěstí jsem to teda vyhrál, ale když se podíváme ještě níž, tak se podívejte. Tady to je prostě samá Victory. Já jsem během jedný pařmenský noci prostě jsem se dostal z 3700 pohárků na 4000. Prostě na hodinku a půl jsem se zapl reálko a vypušoval jsem 100 pohárků. Takže paráda. Ježiš, teď jsem vám tady s tím hnul úplně debilně. Tak teď nevím, jak moc to narušilo to video. Ježiši Kriste, teď fakt nevím, co se tam mohlo stát, co se tam mohlo pokazit. Ale jdem si teda pustit ještě tu předposlední bitvu, jak jsem slíbil. Která byla. Tady. A tohle to byla strašně zajímavá bitva. On položil bomb towerku a potom mi to hodil fireball, protože úplně zničilo můj celý push, to jsem jakože dost koukal a dost mě to teda zamrzelo. Ale říkal jsem si, dobře, tak teďka využiju bomb towerku, já si to můžu rychle přesajklovat tady ten deck. Slyším, že on poslal ho Grindra, jestli se nemýlím, jak vidím, že to tady má takhle rozkliknutý. Já jsem teda položil kanon, nepoložil.
vy, jak se mi sakra smějete v těch komentářích, jaký je Ogi noobák v této hře, tak já nejsem noobák, protože ten, kdo má 4000 pohárů, ten opravdu noob není. Jasný? Je vám to jasný? Teďka momentálně jsem si kupoval předevčírem jsem si koupil legendary čestku, ze který mi padl Ice Wizard, což mě naštvalo, ale je to teda další legenda na dvojce. Takže mám Ice Wizarda, Lumberjacka, Lávu, tadyhle z ty legendy už mám teda na dvojce, myslím si, že nic jiného tady na dvojce nemám, opravdu ne. A momentálně šetřím goldama, nebo gemama, případně na nějakou legendary čestku, chci hrozně moc graveyard. Měl jsem možnost koupit Inferno Dragona, ale nakonec se tak nestalo, protože jsem si řekl, že sice tady mám lávu na dvojce, takže láva deky by mohly jet, ale říkal jsem si, že radši ten graveyard, ten bude asi lepší. Takže opravdu, plány jsou velký a já vám teda děkuju, že jste dokoukali tohle video až do konce. Vy mi můžete napsat do komentáře, kolik máte vy pohárků, jestli případně napište mi, pokud mě sleduje někdo, kdo má 4000 pohárků. A doufám, že mě nesledují jenom takový ty noobové, který nemají ani 2000 pohárků, takže to mi napište taky do komentáře. A já se na vás teda těším zase u dalšího videa, mějte se krásně. Pokud se vám tohle video líbilo, tak dejte like. Pokud u mě nemáte odběr, tak dejte odběr. A čus, mějte se hezky, uživejte poháry a šťastný nový rok, když by tohle sledujete asi 20. ledna. Dobře. Čau.